Na ne nám zaspomína i nejstarší účastník německého zájezdu, pan Helmut Gold. Jak hodnotíte partnerské návštěvy do tohoto ročníku? Setkání byla vždy příjemná, každý ročník je stále lepší a lepší, vždy jsme přátelsky přijati. Mohl byste se nám představit a říct nám, kolik je vám let? Jmenuji se Helmut Gold a letos mi bude 86 let. Jahrgang 30. Co děláte pro svou dlouhověkost? Brzy vstávám a pracuji od rána do večera. Doma moc nejsem, rád chodím do lesa. Mám velkou zahradu a kolem domu je stále co dělat. Denken Sie, dass diese Partnerschaft auch beiträglich ist für die internationale? Myslíte, že tato partnerství mají i mezinárodní význam? Myslíte si, že je spolupráce důležitá nejen mezi obcemi, ale i mezi našimi státy? Vnímáte to jako přínos? Ano, v průběhu let se vztahy mezi Českou republikou a Německem zlepšily. Letos je tomu 70 let od odsunu sudeckých Němců zpět do Německa. Mnozí to berou jako křivdu. Mluví se o tom stále v Německu? Teď už ne, dříve ano, ale to už je uzavřené téma. Teď už spolu němečtí a čeští mladí lidé společně vyrůstají a přátelí se. Jak hodnotíte tento ročník? Myslíte, že je to přínosné, že se tohoto setkání účastní tolik mladých lidí? Jsem velmi rád, že zde je tolik mladých lidí, kteří mají zájem uzavírat nová přátelství. Je vám líto, že už nepřijelo mnoho vašich vrstevníků? Mnoho starších lidí je bohužel nemocných a nemohli přijet. Já jsem měl štěstí. Jak hodnotíte program? Nebyl pro vás moc náročný? Das hat sich gebessert, ne? Das war sonst alles zu viel, ne? Man hat überhaupt keine Zeit gehabt, ne? Tentokrát ne, už se to zlepšilo, bývalo to náročnější. První roky býval program až moc naplněný. Dieses Jahr war es angenehm, ne? Ruhiger. Co se vám líbilo nejvíc? Přátelství, vždy jsme velmi vřele přijati. Plánujete příště za 4 roky opět přijet? Pokud budu zdravý, určitě přijedu. Jak jste se cítil u hostitelské rodiny? Dobře, známe se už mnoho let, spojuje nás pevné přátelství. Navštěvujeme se i mimo tato setkání. Co vám tady chutná nejvíce? Marmeláda a česnek.
Bylo to tu pěkné a pokud budu zdravý, opět rád přijedu. Další část programu Dne obce zabezpečili mladí hasiči. A bude tady ukázka našich mladých hasičů? Nevím, klasická královská disciplína, požární útok. Budou předvádět. Jak se vede mladým hasičům? Možná těch 20 roků, co se pravidelně oni zúčastňují těch okresních soutěží, co existují tady u nás v okrese. Předtím ten systém byl trošku jiný, takže byl kroužek mladých hasičů, ale to probíhalo trošičku jiným stylem. Takže v podstatě, když to tak vezmu, to už bude, já vím, 40-50 let, co pořád fungují, pořád. Byly výpadky? Výpadky jako takové, že by nebyly děti, to neexistovalo. Bylo jich míň. Jenom v těch soutěžích? Ne, teď myslím konkrétně u nás ve sboru. Takže i soutěžilo se každý rok? Ano. Tak, ano. S jakýma úspěchama? Nebo neúspěchy? Střídavýma. Střídavýma, protože ta konkurence je veliká. U těch, i když jsou to malí hasiči, ale konkurence je veliká. Ale na druhé straně, když se zúčastňují, když si to byla hra Plamen, celookresní, teď se tomu říká jenom branný závod, to je celoroční soutěž, jo, a když se zúčastní, nebo teda oni se zúčastní každý rok, ale když z nějakých v kategorii mladších nebo starších, podle toho, jak, kolik mají roku, tak se zařazují do těch kategorií. A když je tam nějakých 20, 25 družstev a jsou někde kolem 10. místa, tak jako je to slušné. Kde schání hasiči do svých řad děti v dnešní počítačové době? Chodíme do školy, jako přijdem k ním tam do tříd, jo, se povykládá o tom, co se děje. Dělají se na obci ukázky, když je třeba farní den, tam chodí, jsou zváni od panem farářem, tak jim tam ukážou, co jako se... Zas je to požární útok. To je prostě ta klasická královská disciplína. Ale kromě toho děti se učí nejenom ten útok. Tam je těch disciplín spousta jiných. Takže to je vlastně ten, jak se tomu teďkom říká, ten beraný závod. Takže to je vlastně o tom. Střelba, zdravotní, dopravní, topografie, značky a takové ty všechny věci. Mladší žáci běží, teď mi to vypadlo z hlavy, tuším 3 kilometry a mají tam několik stanovišť a tam plní úkoly. Dorostenci, ti to mají 5 kilometrů, taky musí, a časový limit, teď body trestné, že, a takové ty věci okolo. Toho se taky zúčastňují. Jak jste mohli vidět, hasičské řemeslo si vyzkoušeli děti účastníků německého zájezdu. To jen potvrzoval fakt, že pořadatelé volili program správně. Ostatně i při jiných částech jejich 4denní návštěvy se jim hostitelé věnovali na 100%. Byli jsme s nima včera ve Vizovicích, v Likerce a v Luhačovicích, v Lázních a dneska na Javorníku. Takže jste jim v patách. Téměř se to tak dá říct, no. Že vlastně děláte i něco pro své zdraví. Jinak na ten Javorník chodíte často, nebo čekáte, až přijedou Němci? No, já tam chodím, nedá se říct, že často, letos jsem tam byl teprve podruhé, to se přiznám, ale prostě chodíme tam i nejenom s nima, jako. Je to také pestré. Jak to včera vypadalo v Likerce? Jej, to se jim líbilo, protože tam je tam košť u toho, jo. Prošli kompletně tu výrobu, jo. Měli tam Lenku, překladatelku, takže ona jim vykládala o tom, jak se to vlastně vyrábí a podobně. No, líbilo se jim to. Dobré to bylo. A potom z Luhačovice? Luhačovice, tam jsme se vlastně rozprchli, to jsme vlastně chodili jenom my, nebo dvojí jsme šli. Jo, líbilo se jim to tež. A večer byl takové úplně naopak, bylo pošmurno, že trošku? No, to se pokazilo počasí a to byla síla.
Oni si postaví takový stůl, jeden druhý na sebe, oni kolem toho stojí, mají na tom krýhle s pivem, jo. Oni jsou v kruhu okolo, zpívají, popíjejí. A kušají. Takže tak. Takže nebyli z toho unavení, nebo nebereme to jako, že to se nevyvedlo, ta akce? Já myslím, že se vyvedla, že byla dobrá, až na ten déšť, ten byl takový, no, to bylo všechno. Jak máš vlastně celý ten pocit vlastně z toho dne, protože zítra už je poslední věc a to je kostel a rozloučení. Jak za ty dva dny, co tady byly, jak ten, ta akce na tebe dává? No tak, jaký dojem, já myslím, že to je dobré všechno. Kdybychom nechtěli, jo, tak nevezmeme si na ubytování nikoho a nebudeme třeba jezdit k ním zase na, pro změnu. Jo. Já myslím, že dobré, v pohodě. Za myslivce vzala organizační starosti okolo večeře na myslivecké chatě rodina Matoušů na sebe. Byli určitě velice po akci unavení. Nelitovali toho? A tak to ne, to, když oni se nám věnují v tém Hendungenu, tak my si musíme věnovat i ve Veřovici. Ale každý je potom nakonec rád, že si už spočíne, protože dá se říct, že těch 90% bylo, jak ta příprava, na mě a na mojí ženě. A synovi, který dělá teď předsedu mysliveckého sdružení. Vy jste měli i tu místnost oproti sálu vyšperkovanou vlastně ve stylu těch 20 let. Je to tak? No, měli jsme tam, máme to tam ještě, to tam je i dneska, protože už je dneska sobota, je to druhý den. Byly tam nějaké takové ty rekvizitky, co se týká balonku a byly tam nějací motýlci a tulipány a tak dále. Myslím, že se to líbilo, jenomže někteří, kteří přišli pozdější, když už se smívalo, takže to ani vevnitř to možná pochopili, ale na ten venku, kde bylo to napsané partnerství nějak 20 let, tak to ani možná neviděli. Protože už byli, měli něco pod skůrou, jak se řekne, kde byli ve Vizovicích na té, dá se říct, koštovat tu vizovickou godálku, tam měli nějakou exkurzi, no a pak se stavili na oběd, že ve Vizovicích, byl to myslím v Šenku to bylo, kde jsme to zařizovali s místostarostou, dokonce jsem tam byl, pak jeli do Láčovic, no a tak možná zkřísila i ta láčovická voda, a proto jsem se jí ptal, jaká, a to, že nine good, to je to. A proč se nedali šnaps luhačovický? Přece ta likérka luhačovická jako taky funguje. Já myslím, že si někteří dali, ale těch, kterým jsem se ptal, těch starší, tak asi si nedali, protože už měli tam z toho hrost. Co to znamená pro myslivce, když tady přijede tenhle ten zájezd? No tak myslivci to měli teprve letos poprvé, kde to bylo na myslivecké chatě. Zkrátka jsme se ujali jako rodin. Původně to mělo být jenom některá ta rodina a letos se k nám přidalo hodně rodin, takže asi 90% bylo na myslivecké chatě a 10% bylo u našich těch kamarádů nebo to hasičárně. To znamená hasičské zbrojníci měli to asi na venku a jak začalo pršet, tak potom to měli tam v té hasičárně. Tam grilovali krocana, my jsme nahoře měli guláš srnčí, německy se řekne srnčí guláš, guláš nevím, jak se řekne, no asi guláš, ale srnec se řekne rebok, takže z reboka. A druhé, co měli na jídlo, tak měli pražskou šumku, byla to šumka od kosti, která byla už teplně zpracovaná, dali jsme do toho máslo, alobal a grilovali jsme jim to a pak se jim to nařezávalo na plátky, která jim vedle chutnalo a dneska to dojídají tady na dní obci, nebo dostanou to teprve, co zůstalo. Oni se taky mají takovou specifickou zabavu. Vy jste pro ně přichystalo posezení i na venku, že jo, měli tam stánek, kde se mohli schovat po případě při dešti a ono to dopadlo prakticky úplně nějak jinak pro tvoje překvapení, jak oni mají, jakou mají oni formu zábavy. No, tak
Ono původně měli být na venku a bylo tam osvětlení všechno, jenomže začalo nějak kolem 8:30 zhruba, nevím přesně, začalo pršet a vzhledem k tomu, že začalo pršet, tak se všichni nastěhovalo, to znamená asi 80 lidí se nastěhovalo do chaty, kde asi ta kapacita je, když máme hony, tak je kolem 60 lidí, takže o 20 bylo víc. No, jak to vyřešili? Jak se tam vlezli? No, byl jsem překvapen, protože nebylo tolik místa na sezení, tak dali 4 židle do prostředka, kde někdy se i tančí, a na ty 4 židle dali stůl a ten stůl byl tak vyvýšený, že byli jak v bufetu a kolem toho stolu bylo 20 až 30 těch mladých, kde se nedalo vůbec projít a tam zpívali, něco popíjeli, jak alko, tak nealko, no a dával se tam ještě ostatní nějaké to jídlo, které ještě bylo, kdo měl chuť a tak si dal. Jak dlouho to trvalo? Jak dlouho vydrželi stát? No, můžu říct, a od 10 určitě do takových 1:30 v noci, protože poslední odchodili nějak po 2 hodině. Kde se kouřilo? Na venku, tam se nesmí, je ta chata, je to ze dřeva a měli jsme tam napsané, že vzhledem tomu, že dřevo je holc, tak že se vevnitř nekouří, tak ať jdou ven, tak byli pod deštníkama anebo někde pod okapem. Tak. Jak je vidět, na myslivecké chatě bylo po gurmánské stránce o německé přátelé dobře postaráno. No a co v domácnostech? Nezlobili své hostitele? Jedli vše, co jim bylo nabízeno? Nejsou vůbec vybíraví, jedí všechno, co jim člověk nabídne, a dá se říct, že ani nějak, že by se přejídali nebo tak, tak to vůbec ne. Jako. Mají mlsný jazyček? Ne. Normální lidi. A co mají nejradši, když přijdou k vám? Čím se jim zavděčíte? Slivovici. Elmar pivo, protože naše Radegaz jako tak to oni na to jsou. Že ty jejich piva to je jiná kategorie prostě. Musím říct, že když snídáme, takže máme od šumky přes salám, přes sýry, všechno. A spíš já jim ty věci, ty vůřty, nebo poveřovské vůřty, řeknu, spíš já to jim víc. Oni si vezmou jenom málo a oni spíš takové aj vajíčko si vezmou třeba z uvařené a tak dále, ale dají si všechno. Nejsou výběroví, nějaký výběrčivý, nějaký takový, že by... Co mají nejradši, když tady přijedou do Veřovic? No, hodně mají marmeládu, rádi máslo samozřejmě, a co mají potom ještě, tak musím říct med, taky dost, ano, tak nějakou tu šumku a spíš takové trochu, co je sušené to maso, to uzené a takové. No. U Matúšu bylo a zřejmě i bude o německé přátele pečováno i po zdravotní stránce. Ráno jim dávám jim menesetou unikum, je to maďarská gořálka, já řeknu to za severovsky. Proč ne česká, nějaká ta moravská? Dávám jim tu, protože to je gořálka, která je na žaludek, na všechno, a já už to piju několik... To je popravková. Není to popravková, to je spíš na to, aby je celý den nepalila žáha a celý den je nebolelo břicho, ale pak už piju slivovici. Starosta Hennungenu zřejmě na revanč a též pro dobrou zábavu k vystoupení jejich dechové hudby přivezl sebou bečku piva, které je u nich vyhlášené. Že není až tak velký odborník na pivo, ukázal již při narážení tohoto soudku. Takže berte s rezervou hodnocení jejich piva a přirovnání ho k tomu našemu. Florian, wir möchten fragen, co jste s sebou přivezli? Jaké je to pivo? Also, was ist für ein Bier? Das ist Bier vom Kreuzberg, dem Berg der Franken, wie wir so sagen. Je to pivo z Kreuzbergu, který je typickým místem pro Franky. Je to klášterní pivo, které po mnoha století vaří mniši. Kreuzberg je pro naši oblast typickým výletním místem, které často navštěvujeme. I proto jsme jej přivezli do Veřovic. Aber auch das Bier ist umso leckerer und wir gehen wir auf den Kreuzberg, fahren auf den Kreuzberg, trinken oben ein Kreuzbergbier.
essen dort etwas und fahren dann wieder nach Hause. Also sehr schön dort oben, man hat einen weiten Blick in das Grabfeld rein bei uns in die Region, in der Rhön, und man muss einfach sagen, es ist ein leckeres Bier, und wir haben es deswegen auch mit hier nach Werschowice gebracht, damit auch unsere tschechischen Freunde auch in den Genuss von diesem leckeren Bier kommen. Ja. Und kannst du es bitte mit einem tschechischen Bier vergleichen? Das Kreuzbergbier ist ein sehr, ja, wir sagen süffiges Bier. Man kann es leicht trinken. Naše pivo je sladší, přirovnal bych ho k Pilsner Urquell. Nejsem odborník na pivo, ale je velmi dobré. Ich will auch, es kann man auch nicht mit einem Pilz vergleichen, zum Beispiel. Also, aber ich bin jetzt kein Bierfachmann, aber wie gesagt, man kann es sehr gut trinken. Es schmeckt sehr gut. No a to již rozpoutala dechové peklo Hendungenská dechovka a fronta na jejich pivo, které bylo nabízeno zcela zdarma, postupně narůstala. Čepoval ho sám starosta a dechovka mu k tomu vyhrávala zvesela. Takže nechme si představit německou dechovku. Ja, also die Kapelle hat einen großen Altersdurchschnitt. Das heißt, wir haben die Jüngsten sind 10. Der Jüngste ist 10, die Älteste ist 52. Nejmladším členům je 10 let, nejstaršímu je 52 let. Náš program je různorodý. Hrajeme symfonickou rockovou hudbu, pop, rock, německé a české polky, pochody, valčíky a samozřejmě věci spojené s Franky, protože pocházíme z Franků. Natürlich auch viel traditionelle fränkische Sachen, weil wir aus dem Frankenland kommen. Existuje die Kapelle in dieser. Kdy byla kapela založena? Schwierig zu sagen, es kommen immer wieder ein paar Musiker dazu und es gehen immer wieder ein paar. Genau, aber wir haben jetzt so. V roce 1985. V nynějším seskupení hrajeme asi 10 let, ale postupně starší členové odcházejí a noví přicházejí. Wir haben auch ein großes Nachwuchsorchester mit auch 25 Jugendlichen, die jetzt gerade das Musikspielen angefangen haben. Also wir bauen das jetzt ein bisschen auf. Es wird also etwas größer. Also mehrmals. Jak se vám hraje s českou kapelou? Wie war es für euch? War es beiträglich oder war es interessant für euch oder nichts Besonderes oder macht ihr es oft? Bylo to super, protože čeští muzikanti mají jiný styl hry než Němci. Jsou přesnější a mají lepší techniku. Můžeme se od Čechů toho hodně naučit. Das heißt, wir können sehr viel von den tschechischen Musikanten lernen. Was meinst du, was verbindet beide Kapellen? Gibt es obě kapely spojuje? Je zde nějaký společný prvek? Jugend, dass alle Jugend sind oder gibt es eine Verbindung? Die Verbindung ist einfach die Musik. Ja, aber weil ich je to hudba. V Německu máme přísloví. Mluvím všemi řečmi světa. Naše řeč je hudba. Všichni máme rádi hudbu a to nás spojuje. Deutsche wie auch Tschechen einfach wahnsinnig viel Spaß daran, Musik zu machen, und das macht man am liebsten in der Gemeinschaft. Und deswegen ist es einfach so toll, wenn man gemeinsam Musik machen kann. Am allerbesten hat mir jetzt gefallen,
als gerade ein paar tschechische Musiker mal mitgespielt haben, einfach weil wir zusammen gespielt haben. Das ist das, was nejvíce se mi líbilo, když hráli obě kapely společně. Na to se pokaždé těšíme. Během celého pobytu jsme toho hodně zažili. Máme spoustu hezkých zážitků. Jen je škoda, že dnes nebylo hezké počasí, ale to je maličkost. Aber dafür kann leider niemand was, das ist einfach so. Ansonsten sind wir wunderschön glücklich, es ist eine schöne Sache, schöner Aufenthalt. Wir haben sehr viele tolle Eindrücke gesammelt. Toll. In Europa ist es eine schwierige Situation mit den Flüchtlingen und so weiter, die terroristischen Attacken und so weiter. Was meinst du? Ovlivní aktuální dění v Evropě tato setkání? Das glaube ich nicht. Ich glaube nicht, dass das irgendein. Myslím, že ne. Měli bychom následovat evropskou myšlenku. Všichni lidé jsou bratři. Nemůžeme se nechat ovlivnit těmito útoky. Byl by to špatný směr. Man darf sich nicht von solchen Einzel Taten beeinflussen lassen. Das wäre genau die falsche Richtung.